Калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Сосенушка, ты зеленая, не шуми ты надо мной. Не шуми ты надо мной. Калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Moskva. Málo které město ve světě vyvolává u všech tak podobné pocity a představy. Sídlo zla minulého a současného. Já osobně jsem si ale zpočátku našeho putování upřímně myslel, že to s ní není tak hrozné, jak se zdá. Nové kremelské střechy, zlaté orlice na věžích, znovu postavené kostely, které dříve komunisté zbourali. Ale nepochopil jsem, proč jsou stále ve stínu rudé hvězdy. Na první pohled je život v Moskvě stejný jako v kterékoliv metropoli. Proud aut, rychlost, dynamika. Velmi rychle se město zbavilo i své proslulé šedi. Všude září reklamy, vývěsní štíty. Najdeme noční kluby, kasína, stejnou škálu obchodů jako kdekoliv jinde. To vše budí zdání naděje a prosperity. Podívejte se ale do obličejů Moskvanů. Tam nic podobného asi necítíte. Já tam vidím stejnou odevzdanost a beznaděj, jako v době minulé. Lidé jsou na sebe zlí a neurvalí. Oni vědí, že jsou jen figurkami na šachovnici ruské mafie. Vnější projevy jako každodenní přestřelky, to, že v kufru takřka každého vozu nalezneme solidní zbrojní arzenál, nálezy zavražděných těl, zátahy zatýkání, to vše zobrazuje pouze činnost dvou částí ruské mafie. Nerad se držím tohoto nepřesného názvu. Takzvaná ruská mafie není produkt jelcinovské doby. Tento složitý organismus vyrostl ze 3 kořenů. Ze zločinu jako takového, z represivních složek a z nenasytné nomenklatury. Musíme se vrátit zpátky, po schodech pekla, abychom vystopovali její zrod. Přeskočíme i Gorbačova, obviňovaného neprávem, že dal prostor pro vznik organizovaného zločinu. Ten již v zemi působil za jeho předchůdce Brežněva.
solidní základ všech složek tohoto zločinného systému vznikl již za vlády Chruščeva. Tím, kdo ale do země zapustil virus strachu a vytvořil tak ideální podmínky pro vznik tohoto jevu, byl sám Stalin. První kořeny mafie se ale v ruské zemi ujaly již za vlády carů. V zemi existovalo podsvětí, takzvaný blatný svět, který měl mimořádnou potřebu se organizovat. Existovala tradice banditismu se svou pseudomorálkou a kulturou. Příslušníci tohoto volného sdružení se nazývali vorové nebo blatní. Carský systém je tvrdě stíhal. Vysoké tresty byly vykonávané v strašných podmínkách v pracovních táborech na Sibiři. Jejich účelem bylo zločince zničit. Naproti tomu se stát velmi humánně choval k politickým vězňům. V tomto domě byl car Mikuláš zavražděn a doplatil na svou schovívavost k politickým vězňům. Ti měli v táborech neuvěřitelná práva, nepracovali, vedli administraci. Ostatní vězni a dozorci jim museli vykat, směli studovat, svobodně korespondovat, dostávat balíky. O tom všem se kriminálním vězňům ani nezdálo. Bez říjnové revoluce by nebylo ruské mafie. Její vliv se ale projevoval pomalu. Chaos, který přinesla, byl popudem pro rozmach tradičního zločinu. Bandité účelově oblékli uniformy Rudé armády a poprvé směli řádit beztrestně. Podle teoretiků revoluce byli totiž zločinci sociálně blízkou třídou proletariátu. Vznikla také čeka, prazáklad represivních složek, které se začas staly řídícím prvkem ruské mafie. Lenin sám se zapsal do naší historie zejména svým rozhodnutím, aby byli politicky nepřizpůsobiví pochytáni a umístěni do koncentračních táborů, jak je sám nazval. Nemocný vůdce ale nechtěl lidi vyhladit, jen izolovat. Tábory nebyly ani tak vězením jako gétem. Práva čeky končily na obvodu tábora. Uvnitř si vládli bílí důstojníci. Původní myšlenka se ale nelíbila Stalinovi a tak namísto nepřítele izoloval Lenina. Věděl, že by si nepřál jeho nástup na trůn. Podle řady historiků mu nakonec na věčnost pomohl, protože se již nemohl dočkat moci. Konečně se dostal k vládě a stal se katem předrevolučních pořádků. I hned začal se skutečným vyhlazováním třídních nepřátel. Do koncentračních táborů putoval výkvět Ruska. Bílí důstojníci, šlechta, učitelé, politici, vědci, umělci. Lidé vzdělaní, majetní, čestní a odvážní. Nebyli souzeni za zločiny, ale pouze za svůj sociální původ. Čeka již nestačila. Její nástupkyně OGPU brzy pochopila, že z táborů by se mohla stát střediska odporu. Sloučila koncentrační tábory s vězeními a obrátila pořádek na ruby. Privilegovanými se stali příslušníci podsvětí, vorové. V jednom takovém táboře se ocitl i jistý Frankl, zločinec z Oděsy, za občanské války rudý komisař, který ale bolševikům přerostl přes hlavu a tak byl smeten. Viděl bezradnost režimu, který neví, co s masou vězňů a rozpoutává monstrózní soudní procesy. Jejich účelem je snížit počty lidí v táborech a ještě více prohloubit účinnost teroru. V jeho mozku se zrodil plán, jak využít neštěstí těchto lidí ve svůj prospěch. Smluví si tajnou schůzku se Stalinem, aby mu nabídl svou pomoc. Ten je zaměstnán katastrofální situací v zemi. Nic ze zaklínadel nefunguje. Kolektivizace vede k rozpadu zemědělství. Na industrializaci nejsou peníze. Hledá také vhodného šéfa OGPU, který by mu zajistil absolutní moc. Země se rozpadá, represe jsou chaotické, je příliš mnoho mrtvých, příliš mnoho vězňů, příliš mnoho vyhnanců, řádí hladomor. Frankl nabízí spásu, udělejme z banditů táborovou policii. Ta změní politické vězně na masu poslušných otroků.
Stalin se radí s Beriou, ten doporučuje dát Franklovi šanci. Jejich plán se zdaří a časem povede k plnému ovládnutí země. To bude podtrženo zabitím Kirova. Ale vraťme se k Franklovi. Tito lidé jsou z lágrů sváženi za účelem experimentu, kterým dával Stalin šanci metodě svého nového spojence. Stane se z nich armáda otroků. Budou byti a vražděni zločinci nejhoršího kalibru. Tito zkušení čekističtí zabijáci jsou dáni Franklovi k dispozici. Zároveň ale dohlížejí, aby svůj úkol splnil. Frankl byl dočasně jmenován náčelníkem pracovního oddělení správy táboru. Pro svůj plán vybral z vězení nejspolehlivější hrdlořezy z řad banditů, které znal. Těm dal rázem najevo, že jsou sociálně blízkou třídou a tedy pány v lágrech. Nabídl jim přiměřený luxus. Otroky a zejména otrokyně. Vysvětlil jim, že od nynějška budou žít na úkor poctivých lidí v lágru. Politickým vězňům byly zhoršeny podmínky maximálním možným způsobem. Součástí Franklovy teorie bylo heslo: od vězně si musíme vzít vše během prvních 3 měsíců, pak může zdechnout. Otroky motivuje pomocí takzvaného systému krajíce chleba. Kdo bude dobře pracovat, nedostane 100 gramů jako normálně, ale 110. Hlad lidi nutil na takovou hru přistoupit. Banditům se začalo ve vězení náramně dařit. Okrádali své otroky, mužiky, o všechno, zejména o jídlo. Svoji moc si udržovali s maximální krutostí. Bachaři střežili jen obvod lágrů, uvnitř si mohli zločinci dělat, co chtěli. Toto jsou pozorovatelé, kteří do Moskvy hlásili, jak se experimentální stavba, kterou Stalin s Beriou vymysleli, zbytečný Bělomorský kanál, daří a telegrafovali samé superlativy. Pokus s Bělomorským kanálem dopadl pro Stalina a Frankla báječně. Pro porovnání Suezský kanál v délce 168 kilometrů byl budován s použitím nejmodernější techniky 10 let. Bělomorský kanál, měřící o 67 kilometrů více, byl vybudován za pouhé 2 roky a zadarmo. 400 000 mrtvých vězňů Stalin za náklady nepovažoval. Systém se brzy rozšířil do všech táborů. Všude byli lidé doslova sraženi na kolena. Klečení bylo symbolem podřízenosti banditům. Frankl dostal vyznamenání a teplé místo v nově vzniklé správě táborů, známé jako Gulag. Jejich systém dosáhl dokonalosti. Jednalo se o celý zvěrský soubor pravidel dokonalého ďábelského stroje. Z nich stojí za zmínku učení o brigádě, zavádějící princip kolektivní odpovědnosti za pracovní výkon každého jednotlivce. Všichni se pak hlídali navzájem a život byl čím dál více nesnesitelný. Slíbený ekonomický zázrak na úkor milionů nevinných obětí se podařil. Stalin vybudoval mohutné impérium. Toto je to, co vytěžil on. A co se dělo s ruskou mafií? Již dlouho sledujeme její první kořen. Nová funkce v táborech přinesla i změny ve vnitřních pravidlech tohoto světa. Blatný svět vypracoval kodex cti a hierarchie tohoto společenstva. Korporace zločinců rozdělila svět na své a na cizí. Cizí měli jediný význam. Na jejich účet žijí naši. Elitní zločinec se nazýval vor za koň. Vězení se stalo domovem, do kterého je každý vor povinen se čas od času vrátit. Pro sociálně blízkou třídu kriminálníků to nebyl problém. Tresty za zločiny byly skutečně malé. Trest na 2 roky byl výjimkou, což je směšné ve srovnání s tresty udělovanými politickým vězňům, obvykle 25 let. Zástupci vorů podepisují smlouvu s NKVD, tak se již jmenuje bývalé OGPU, o spolupráci v táborech. Toto jsou unikátní fotografie lidí těsně před popravou. V jejich očích můžeme číst vše. Utrpení a tichou otázku, proč. Toto je Meyerhold, světoznámý divadelní režisér. Byl donucen Beriovými pohůnky pít moč vyšetřovatele. Nedivme se lidem, že po příchodu do táboru plnili příkazy zločinců. Všichni byli zlomeni řadou krutých výslechů ve sklepích Ljubljanky. Vězni v té době obecně záviděli těm,
kdo dostali trest smrti. Čas od času nebyla pro vězni práce a bylo třeba zredukovat jejich počty. Blatní, nepotřebný lidský materiál vraždili s nebývalým sadismem. Například lidi ve 30stupňových mrazech vysvlékli do naha, polili vodou a nechali je zmrznout. Co to bylo za režim, který vyzvedl nejhlubší spodinu společnosti nad zcela nevinné lidi, na tribunu, do čela přehlídek? Otroci jsou vzadu. Ano, ti, kdo pracovali 16 hodin denně bez pořádného jídla, bez topení a k tomu museli snášet ústrky primitivních sadistů, se z 99% neprovinili vůbec ničím. Ruští lidé bez viny budovali blahobyt pro své vrahy, pro ty v Kremlu, ale hlavně pro vory v Zakoně. Zločinci byli nejlepšími spojenci Stalina. Jeho impérium zbohatlo a zesílilo. Vždyť i lidé, kteří zůstali na ulicích, byli otroky. Kdo nesedí, čeká na to. Kdyby nepracovali, okamžitě s nimi na Sibiř. Stalin vybudoval říši zla, svou zemi měl totálně pod kontrolou. A tak se začal rozhlížet za hranice. Vytvořil největší armádu. 24 000 tanků čekali na rozkaz k útoku na Evropu. Pro srovnání Hitler jich měl tou dobou sotva 10. Jako rezerva bylo nashromážděno 14 000 tun zlata. Stalin vládl krutě lidu i své nomenklatuře. Zatím se jen rodí první plány, díky kterým z nomenklatury vznikne nová větev mafie. Ta brzy zastíní blatný svět a tajnou službu. S každým takovýmto balvanem rostla její síla. Začíná velká vlastenecká válka. Dva nejkrutější režimy 20. století se rozhodly změřit síly. Hitler zpočátku drtivě vyhrával. Díky Stalinově strategické imbecilitě padly miliony vojáků do zajetí. Hitler nevyslyšel volání své generality, aby dal zajatcům zbraně. Ti by totiž neváhali jít po boku Němců proti svému krutovládci. Toho se Stalin bál a použil taktiku spálené země na druhou. Aby náhodou nesloužili nepříteli, posílal nevycvičené civilisty se zastaralými zbraněmi na smrt. K jeho vlastnímu překvapení ale takováto domobrana udržela Leningrad. Další v uvozovkách geniální myšlenky dodal maršál Žukov, krutý jako Beria. Vymyslel taktiku trestných oddílů. Politickým vězňům nabídl svobodu, pokud se osvědčí v boji. Pro jistotu jim ale dozad mířili vlastní kulomety. Současně začíná partizánské hnutí. Dobře rozjetý stroj Žukov ještě promazal krutostí. Popravoval se každý, kdo neválčil, jako sebevrah. To byly pilíře, díky kterým se situace ve válce začala obracet. Byli i další. Stalin na oko polevil v komunismu a slíbil, že po válce bude vše jinak. Na důkaz zrušil rudou armádu a zřídil sovětskou. Plukům dal na místo rudých zástav zástavy po carovi. Paradoxně se v době hrůz začala rodit další větev mafie, kterou je bezesporu nomenklatura. Toto je Ždanov. Jeho příklad hovoří za vše. Zbohatl za pomoci speciálních oddílů, které pro něho rabovali v bytech po obětech války. Atmosféra v nomenklatuře se začala uvolňovat. Zmizela předválečná rotace kádrů, tedy popravy čelných funkcionářů. Situace na frontě se definitivně změnila. Trestné oddíly rozdrtily nepřítele ve Stalingradu a u Kurska. To vše za cenu strašných obětí. Na každého zabitého německého vojáka připadalo až 30 ruských obětí. Popravy vlasovců, kolaborantů, banderovců byly pompézní, ale ne všech se Stalin zbavil. Řadu z nich poslal do táboru. Díky existenci zřetelnějšího nepřítele a nutnosti podrobit si nová území, mezi nimi i Československo, měla nomenklatura chvíli klidu a cítila se v bezpečí. Stalin zvítězil, situaci doma získal novým terorem pod kontrolu, masy otroků zase poslušně pochodují a nomenklatura tleská. Beria dal všem najevo, že nic se měnit nebude. Bál se ale toho, co bude, až se vrátí osvoboditelé z Evropy. Stalin věděl, že tito vojáci jsou pro něho nyní tím největším nebezpečím. Z přehlídky proto rovnou na další fronty
A pak v roce 1948 místo demobilizace rovnou do Gulagu. Pan Koralov, žijící legenda, byl odsouzen k 25 letům. Mimo jiné strávil pro svůj nekompromisní postoj celkem 120 dní na samotkách. Když mě zatkli, věděl jsem, že bez trestu nevyváznu. Myslel jsem, že dostanu tak 5 let, maximálně 8. Nic jsem přece neudělal. Když mě podplukovník přinesl na celu rozsudek, tak na tom malém papírku byla strašná cifra. 25 let. Vy si děláte srandu, zeptal jsem se. Ba ne. Neděláme, řekl on. Ale já s tím nesouhlasím. Na to se vás nikdo neptá. Jen si to přečtěte pozorně. Bylo tam napsáno, že mi dávají na vědomí, že jsem odsouzen na 25 let z rozhodnutí zvláštního soudu. Na fotografiích vidíme Koralova s rodiči. S nimi se již neschledal, oba zahynuli v jiných lágrech. Díky životu v táboře se i on sám změnil. Představte si celu Petropavlovského lágru. Lidi tam byli různí, takový jako já, a také lidi, kteří už byli vězněni a jedou na další vyšetřování. A blatný svět, který se považoval za pána, který velí všemu. Proto měli tehdy nejlepší místa u oken. Na mě zbylo jen vedle hajzlíku. No, tak jsem se zeptal, proč. A jeden z nich hned po mně šel. Jednou jsem mu hned vrazil. Hrobové ticho. Překročil jsem zákon, podle kterého nesmí bandita připustit, aby se ho otrok byť jen dotknul. To je ztráta jeho cti. Naštěstí jsem byl tentýž večer převezen do jiného lágru a to mi asi zachránilo život. V táboře je jasná hierarchie. Když jsem si chtěl zachránit život, musel jsem se dostat na její samotný vrchol. Co to je dojít na vrchol? Znamená to začlenit se mezi blatné? Zeptali jsme se tedy pana Koralova, co tím myslel. Nemůžu ovšem podrobně mluvit. Někoho zabili a já jsem věděl, že ho zabijí. A někdy jsem musel i sám. Byl to boj. Bosem lágru byl tehdy Nikola. Musel znát osadenstvo, musel znát, kdo je silný. A on taky vynášel rozsudky. Měl svou agenturu, která mu vše zjišťovala. Formálně byl sice stejný vězeň jako ostatní, ale ve skutečnosti nepracoval, nikdy neměl v ruce ani lopatu. On říkal, mám se sovětskou vládou báječné vztahy, ona nepřekáží mě a já zase jí. Příslušník blatného světa nesměl pracovat. A on taky skutečně nepracoval. Hříchem bylo třeba jen otevřít dveře někomu z bachařů. Práce v některých táborech ještě běžela ze setrvačnosti dál. V jiných se začaly díky nové vlně tvořit struktury konkurenční dosavadnímu systému vlády zločinců. Ukrajinské, baltské a jiné skupiny změnily charakter života v lágrech. Nechtěli nikoho poslouchat. Produktivita práce prudce klesala. Když se v táborech objevili ti, kteří prošli ohněm fronty, zrodila se nová filozofie. Nikdo je nedonutil k práci a oni začali válcovat blatné. To se nelíbilo Stalinovi a Berijova tajná služba zahájila skrytou operaci, která vstoupila do dějin jako válka suk s vorami. Vorem se nazýval pravověrný zločinec, sukou se stal ten, kdo jakkoliv spolupracoval s mocí. Ortodoxní bandité s takovým odpadlíkem bojovali. Nastolit nový pořádek chtěl Stalin s Berijou tím, že násilně ze všech blatných udělají suky. Přidělili jim uniformy, dali oficiální status. Ale úspěch byl jen částečný. Suky převálcovali pravověrný blatný svět i s jeho zásadami.
Tak se načas upevnilo spojenectví mezi tajnou službou a zločinem. Z tajné služby se rodila další větev mafie, zatímco podsvětí, blatný svět, definitivně ztratil svou pseudomorálku a od té doby je ochoten spojit se pro svůj prospěch s každým. Poslední zbytky zločineckého pseudoromantismu vzali za své. Celkově ale byla operace fiaskem. Franklův stroj se zadrhl. Válka vedla k celkovému oslabení pozic blatných v lágrech. Ti, kdo bojovali ve válce, měli stejnou školu jako blatní. Nůž na nůž, sekera na sekeru. Brzy suky nedokázali nikoho přinutit k práci a stáhli se. Tato válka v táborech si vyžádala na 2 miliony mrtvých. Trvala 3 roky a ve svém důsledku vedla k znepřátelení blatného světa a NKVD a k přerušení jejich letité spolupráce. Они и количественно проигрывали, конечно. Bylo jich málo a prohrávali na celé čáře. Z celého táborového života jsme byli nepředstavitelně unaveni. Už se nám nechtělo dál pracovat pro Stalina. Jednu věc vám řeknu nakonec. Možná měl blatný svět do té doby jistý pseudomorální kodex, ale po válce s vorami už musím souhlasit s Šalamovem a Solženicinem, že tento svět již nemá žádnou takzvanou morálku a čest. V roce 1953 je nomenklatura již dost silná, aby se Stalina zbavila. Nomenklatura jásá nad smrtí nepohodlného vůdce a vybírá nového. Oficiální kandidát Beria jim být nesmí. Pohřeb je sice parádní, ale Stalinovo tělo se v mauzoleu dlouho neohřeje. Pan Petrov je jedním z největších odborníků na represivní složky Sovětského svazu. Byl jedním z těch, kdo se v Rusku účastnili soudu s komunistickou stranou SSSR. S jakým itogem? Takže k jakým výsledkům došla tajná služba v době smrti Stalina? Bezpečnostní aparát měl připravený dokonalý systém represí podle psaných i nepsaných zákonů, které připravovala komunistická strana. Tajná služba mohla realizovat svůj hlavní cíl, potlačit jakoukoliv nespokojenost a odpor v zemi a podřídit veškeré možné oblasti života kontrole a vlivu komunistické strany. Čekala jen na příkaz nového vedení. Na smrt Stalina již jeho okolí netrpělivě čekalo. Nomenklatura si chtěla konečně začít v klidu užívat vytoužené moci. Bylo ještě třeba zbavit se Berie, Stalinova loveckého psa. Nebezpečí, které ze strany nomenklatury tušil, včelil po svém, propustil z vězení tu nejhorší kriminální spodinu. Rusko se vrátilo do středověku, řada měst byla vypálena, teror byl nepředstavitelný. Nomenklatura na to nedbala, získala na svou stranu armádu a ta utopila Beriu i s jeho NKVD v krvi. Vlády se ujímá Nikita Chruščov. Navzdory bitvě mezi Chruščovem a Beriou měl sovětský režim víceméně všude v zemi situaci pod kontrolou. Režim, který byl nastolen za Stalina, se ve svých hlavních rysech nezměnil. Bylo by naivní domnívat se, že stalinismus jako doktrína někam uletěl. Změny byly jen kosmetické, k žádné skutečné liberalizaci nedošlo. KGB se za Chruščova přece jen nějakým způsobem měnila. Nové sovětské vedení nechtělo, aby tuto organizaci někdo přirovnával ke stalinskému NKVD. Místo masových represí se prioritou stala profilaktika, rozuměj, prevence formou fízlování celé společnosti. Základem k tomu byla doktrína 21. sjezdu KSSS, která hlásala, že v zemi již není sociální základna k odboji proti sovětskému režimu. Zatímco Chruščov dohání Ameriku pěstováním kukuřice a šíří propagandu, za vnější fasádou začíná prudký rozvoj dalšího kořene dnešní ruské mafie. Nomenklatura začíná bezostyšně krást a vytvářet ze sebe skutečné zločinné spolčení. Rodí se propracovaný systém korupce a rozkrádání.
Musíme si připomenout, že v době tzv. Chruščovské liberalizace se objevují nové formy odporu občanů, které se, obrazně řečeno, kanalizují, čili vybíjejí ve sféře ekonomiky. Režim sice jakž tak zvládá organizovat těžký průmysl, strojírenství, velkovýstavbu bytů, tím se také chlubí. Obrázky z té doby nám ale neukáží absolutní nedostatek spotřebního zboží. Přitom poptávka po oděvech, elektronice, pamlscích a podobně je nenasytná. Není za co utrácet, i z mizerných platů se dá ušetřit. Vzniká další dočasná větev mafie. Tou je hnutí cechaviků, to jest lidí nelegálně podnikajících v tajných dílnách, vyrábějících nedostatkové zboží. Je zcela přirozené, že se na cechavicích začne přiživovat nomenklatura. Šedá ekonomika se díky korupci dostává pod ochranu místních vládců, kteří tak ještě více bohatnou. Tím vzniká další osa mafií mezi větví partajních vypočítavců. Tajná družstva budují dílny na zboží denní potřeby. To znamená, že se společnost živelně snaží dělat to, co nezvládá politbyro. To ale věděla i strana, protože Malenková oficiálně kritizovala, že u nás těžký průmysl převálcoval lehký. Tleskali mu upřímně jen ti, co patřili k nomenklatuře. Tu si můžeme představit jako lišku, která zjistila, že ve vsi pošli všichni psi a může krást víc. Kdybych měl k něčemu přirovnat Sovětský svaz chruščovsko-brežněvské epochy, stejně jako předchozí doba, i přes absenci stalinských masových represí, mi ze všeho nejvíce připomíná totalitní sektu, ze které člověk neuteče. Nemůže se stěhovat a nemá šanci vycestovat. Je odsouzen k plnému podřízení se všem partajním rozkazům a nařízením. Cynická nomenklatura se jako ta liška kochá naivitou své kořisti. Využijeme tuto obrazovou připomínku věčné blbosti komunismu, abychom si řekli, co se dělo ukryto před televizními kamerami s mafií. Blatný svět byl zdecimován. Když byli bandité po Berijově amnestii pochytáni, vrátilo se jich do vězení jen málo, hodně jich padlo v boji s armádou. Neměli již z koho žít, političtí vězni v táborech nebyli. Přesto chtěl Chruščov, aby se nadále pracovalo. Nutí zbytky NKVD, aby požadovali po vorech práci. To se nedaří. Končí také učení o sociálně blízké třídě. Navíc Chruščov udělal osudovou chybu, sáhl na majetek svých soudruhů z nomenklatury. Zatím mu ještě tleskali, ale potají již vybírají nástupce. Nejposlušnějšího z poslušných. Leonid Iljič Brežněv. Shoda jména s duchovním otcem privatizace není náhodná. Jsou totiž bratři. Náš hrdina se ale s bratrem zcela názorově rozchází. V SSSR žádný socialismus nebyl. Osobně si myslím a snažím se to dokázat, že mýtus o budování socialismu v Rusku je největší mystifikací 20. století. Protože obecně řečeno, jsou ideje socialismu a komunismu vynikající. Myšlenka spravedlnosti, odumírání státu, svobodného rozvoje každé vrstvy společnosti. No to je skvělé. Kdo nepracuje, ať nejí. Já bych proto zvedl obě ruce. Vidíme dekret na byt. Oficiální záběry té doby tvrdí, že komunismus již brzy nastoupí. Ve skutečnosti byla Brežněvova éra zlatým obdobím nomenklatury. Kradlo se zlato, diamanty, kaviár. Kradlo se s neuvěřitelnou samozřejmostí. Všechny úřady se kupují. Například křeslo ředitele kolchozu stojí 30 000 rublů. Místo rektora provinční vysoké školy stojí 300 000. V metru se nechá každý rád nafilmovat, ale pruty zlata ukryté doma v gauči jsou lidem utajeny. Nomenklatura zatím krade tajně, s vysokým stupněm konspirace. Obyčejní lidé zpočátku nic netuší, jsou jen okrádáni a krmeni prázdnými hesly.
Ve skutečnosti v Sovětském svazu žádný socialismus nebyl. Byl pouze nomenklaturně totalitární režim s vlastní ideologií, ale ta nebyla socialistická. Z významu slova socialismus vyplývá, že jde hlavně o odstranění vykořisťování. Když má moje práce hodnotu 1000 rublů, mám je dostat. Když dostanu polovinu, je to 50% vykořisťování. Ptám se, někdo nás vykořisťoval? Ano, byla to třída, klan, který se nazýval nomenklatura a ta nám vládne dodnes. Brežněvův režim zbídačoval národ jen ekonomicky. Po stalinských represích již nebylo koho zavírat a nikdo na to neměl chuť. Nomenklatura chtěla zajistit bezpečí především pro sebe. Nepotřebovala k tomu gulag. Zůstalo jen několik málo táborů, kde byli umístěni převážně blatní, a tak se situace přiblížila normálnímu vězení. Otroci již nebyli. Činnost vorů v Zakoně se definitivně přesunula jinam. Pracovali na základě dohod se skorumpovanou mocí. Šestá správa KGB se začíná zabývat ekonomikou a její ochranou. Bojuje s ilegálními dílnami a dalšími hospodářskými zločiny. Na to existují i paralelní struktury v Šolokovském ministerstvu vnitra. Publicisté vymysleli zajímavé schéma. Oni říkají, že celé vnitro je skorumpované a KGB se skládá z více méně poctivých lidí. Já se domnívám, že to tak nebylo. I KGB byla skorumpovaná a probíhaly v ní všemožné negativní procesy. Vrcholem ledovce byla činnost ministra vnitra Šolokova, který z milice učinil jen nástroj pro vybírání poplatků od cechaviků. Blatný svět se v klidu rozvíjel. Pan Kurický je předsedou advokátní komory. V mládí pracoval u milice v elitní čtvrti nomenklatury, kde jí nahlédl pod pokličku. Ukázalo se, že horní vrstva společnosti je mezi občany úzkou elitou. Má formu jednoho nebo třeba více klanů, do nich se obyčejný smrtelník nemůže dostat. Přinutila celý velkolepý stroj světlé budoucnosti pracovat pro ní. To znamená, že dole jsou miliony, dokonce desítky milionů poctivě pracujících lidí, které okrádá. Přičemž je okrádá dvěma způsoby. Jednak kriminální cestou, to znamená krádežemi a černou ekonomikou, anebo vyplácením nízkých mezd. V Brežněvovi měla nomenklatura zdánlivě šťastnou volbu, ale ukázalo se, že díky jeho nečinnosti a vzrůstající neopatrnosti nomenklatury se její moc sama ničí. Střetl jsem se s takovým množstvím nomenklaturní zlodějny, že jsem měl dost důkazů, abych mohl tvrdit, že klan jako takový existuje. Rozumíte mi? Tušil jsem, že metastázy tohoto rakovinového nádoru zachvátí další vrstvy společnosti, inteligenci a dělnickou třídu. A tyto metastázy skutečně pokračovaly směrem dolů. Takže když jsme zadrželi sportovce, umělce a další, stalo se přesně to, co jsme očekávali. Nikdo z nomenklatury netušil, že éra bezstarostnosti končí. Jurij Andropov, hlava KGB, se totiž chystá zakročit. Rozhodl se k útoku na ty, kteří si brali nejméně servítek a kteří to podle něho přepískli nejvíce. Andropov je velký hráč a opatrně se připravuje na válku s nomenklaturou. Nevadilo mu, že soudruzi kradou. Vadilo mu, že tím klesá centrální moc státu a vliv KGB. Malými potůčky od těch nejnižších orgánů strany se peníze, samozřejmě v hotovosti, slévaly výš a výš až do Moskvy. A tam se nakupovaly starožitnosti, ikony, svitky stříbra,
a tak dále. Rájem korupce bylo Soči, kam jezdila za rekreací celá nomenklatura. Tady měnila peníze za šperky a spolu s Krasnodarským krajem šlo o největší bránu k vývozu naloupených cenností za hranice do bezpečí švýcarských bank. Právě v Krasnodarském kraji zanedlouho propukne první velká bitva s nomenklaturou. Odsouzení krajského tajemníka Medunova. Za tyto kriminální peníze se kupovalo zlato a diamanty, ale to nebyly samozřejmě všechny investice. Ohromné množství peněz ze stranické kasy bylo vloženo do stínové ekonomiky, například do ilegálních družstev. A jak by řekli moji klienti, tam se točili a dávali obrovské zisky. Režim tehdy také vytvořil dokonalou informační fasádu. Denně se objevovaly nové a nové úspěchy socialismu. Co se ale dělo za oponou s ruským organizovaným zločinem? Blatný svět za Brežněva zaznamenává další kvalitativní skok. V roce 1970 vzniká v Moskvě první z velkých band, která začíná organizovat vydírání cechaviků, což nakonec vede k oficiálnímu sjezdu všech vorů v zakoně, který deleguje zástupce na jednání s cechaviky. Zde je dohodnuta celostátní daň blatných na zisky šedé ekonomiky ve výši 10%. Pro takovýto druh organizovaného vydírání se v Rusku vžil pojem střecha, zastřešování, ruská obdoba výpalného. Střechou je ale každá nepřímá podpora z vrchu. Střechu držela NKVD nad dvory v Táborech, nomenklatura a později i vorové nad cechaviky. Bez dobré střechy v Rusku nic nejde. KGB přinutila zločince postavit Bajkalsko-Amurskou magistrálu. Oficiálně to ale byla stavba mládeže. Setkali jsme se s případy, kdy šlo o tak kolosální peníze, přímo miliardy rublů, prostě, že už nebyl důvod krást dál. Pozoruhodné je také, že členové vyvoleného klanu upřímně věřili tomu, že mají právo krást. Andropov se konečně rozhodl k útoku na nomenklaturu. Nechtěl dopadnout jako kdysi Beria. Armádu oslabil tím, že přinutil politbyro rozpoutat válku v Afghánistánu a začíná jeho hra. Zatímco mladí muži umírají po desítkách na bojišti, rozjíždí se v Moskvě další kolo her ruských mafií. KGB uzavřela s blatným světem smlouvu o neútočení a vrhla se do boje s nomenklaturou. Andropov byl sám jejím příslušníkem a neviděl nic špatného na zlodějském životě elity. Jako zarytému stalinistovi mu vadí, že se krade příliš otevřeně, což by mohlo narušit samu existenci režimu. Lidé byli již obeznámeni se situací, odmítali za své almužny pracovat, nomenklatura se přemnožovala. Andropov chtěl zasáhnout sám, revolucí zhora, jen proto, aby předešel revoltě občanů a zániku moci nomenklatury jako takové. Raději obětuje několik svých soudruhů. Pomalu na ně sbíral kompromitující materiály, rusky kompromat. Převedl na KGB vojenské divize, včetně stíhací letky. Vůbec mu nevadilo, že válka přinesla řadu krvavých obětí, ale tak, jako se rodila ruská mafie v krvi dosud, tak i nadále připomíná upíra vysávajícího krev z Ruska. Zklamal se jen v tom, že válka nevedla k posílení stalinistického režimu, byla ostudně prohrána. Tento neúspěch armádu a s ní celou sovětskou moc natolik zdiskreditoval, že se postupně otvírala cesta k pádu komunismu. Ale o tom až později. Posílil také blatný svět, který získal mezi veterány války řadu posil s vojenským výcvikem a bez zábran.
Zároveň byly objeveny drogy a ihned se začalo s jejich pašováním domů, což bylo ve válečném chaosu velmi jednoduché. Demoralizace celé společnosti se ještě prohloubila a z té umí zločin vždy těžit. Doporučili nám demokraticky smýšlejícího důstojníka, ale našli jsme jen typický zelený mozek sovětské armády s poněkud kritičtějšími názory. Já vám zkážu pravdu. Co to je specslužby? Řeknu vám to upřímně. Mě zapisují. To se natáčí? Specslužby, to k Tajné služby, to je hovno. Понимаете, это такие несерьезные люди. Chápete, to jsou prostě neseriózní lidé. Разведданные, Jejich špionážní údaje, to byly chcánky. сказал там замкомандующего, я забыл фамилию. Náčelník našeho vojenského okruhu říkal, nejenom, že si s nimi nemůžeš tykat, ale nemá cenu se s nima vůbec bavit. A KGB to je to samé. Dají vám údaje vám teda dají a když se jde bojovat, zjistí se, že jsou zastaralé. Jejich špioni pracují pro 3, někdy i 4 pány. Kdo jim platí, pro to dělají. Противостояние на местах. Při konfliktech mezi regionálními organizacemi strany a Moskvou se ukázalo, že regionální KGB je na straně místní nomenklatury. Pořádek bylo možno nastolit přirozeně jen z Moskvy. Tento princip funguje obecně dodnes. Celý komunismus, násilné zavádění komunistické ideologie má na svědomí 50 milionů lidí. Vlastní moc zničila 50 milionů lidí, i když to není oficiální přesné číslo. Odhady činí mezi 50 a 110 miliony lidí. Proběhlo 10 holokaustů. Nikdo se neomluvil a nic se nestalo. Tímto vlakem cestovalo na Sibiř stále více odsouzených. Brežněv se totiž po svém zapsal do historie obecné kriminality. Vsadil na prevenci a nižší tresty. Efekt byl opačný. V zemi zachvátila kriminální vlna nebývalých rozměrů. V době Brežněva bylo uvězněno 35 milionů lidí. Třetinu všech kriminálních případů tvořili recidivisté. Protože v táborech nebyli takřka žádní političtí vězni, vytvořila se nová kriminální subkultura a nové vězeňské zákony. Zločinců bylo mnoho a chyběli otroci. Byla tedy zavedena přísná hierarchizace do kast. Nejvyšší vrstvou byly takzvané kriminální autority, vorové v zákonu. Nejnižší pak pasivní homosexuál, zvaný nedotknutelný, nebo také kohout. Kodex, zvaný vězeňský zákon, se částečně vrátil k předrevoluční pseudoromantice. Velmi se oslabil kontakt s tajnou službou, tou dobou plně zaměstnanou na jiné frontě. Мою печаль не скроешь за стеною. Меня не успокоит ничего. Пишу письмо я позднюю порою и вижу, как во сне твое лицо. Пишу письмо я позднюю порою и вижу. Za Brežněva nebyly vztahy s mocí nijak ideální. Vězni museli pracovat. To se pochopitelně odrazilo ve vězeňském zákoně, který byl tehdy nejvyššími autoritami podsvětí novelizován. Blatný nesměl mít žádný osobní majetek, všechny zisky plynuly do společného fondu Obščaku. Nesměl se stýkat s žádnými představiteli bezpečnostních složek státu. Ve vězení byl povinen přísně dbát na dodržování vězeňského zákona. Směšně působí zákaz čtení novin a sledování zpravodajství nebo povinnost ovládat hazardní hry. Ostatní paragrafy tohoto zákona byly velmi podobné. O charakteru vorů v zákoně svědčí jejich přezdívky. Tehdy stáli na samém vrcholu Lidojet a Mongol. Řekněme si něco více ke zmíněné společné kase, k Obščaku. Peníze z tohoto fondu měly pro zločince velký význam. Používali se na uplácení policistů a soudců. Ti potom zločince nemučili, dávali je do cely podle jejich výběru, nechali je vybrat, v jakém vězení si trest odsedí. Zároveň se používal na takzvané přihřívání života ve věznicích. To znamenalo, že se z něj platilo lepší jídlo,
dodávky alkoholu, zakázaných pornografických časopisů, ale hlavně se tak do věznic dostávaly drogy. V archivech KGB se zatím hromadí stále více a více kompromitujících materiálů. Situace uzrála, schyluje se k bitvě. Nyní razantně udeřil Andropov, zorganizoval 2 atentáty na Brežněva. Druhý vedl k smrti omšelého vůdce. Zakořenil se mýtus ve vědomí národa o tom, že přestavba jakoby začala za Andropova. Je pravda, že období vtipně publicisty nazvané 5letka honosných pohřbů vytvořilo základ pro změny ve společnosti, ale Andropov nebyl tvůrcem a duchovním otcem perestrojky. On by vytvářel sám především policejní stát. Vidíte záběry z domovní prohlídky svědčící o skorumpovanosti nomenklatur. Andropov musí nyní válku medializovat, aby přežil co možná nejdéle. První bitva s nomenklaturou začala ve skutečnosti dříve, a to zatčením již zmíněného Medunova, na kterého mu výměnou za vlastní bezpečnost obstaral kompromitující materiály mladý tajemník Gorbačov. Následují lidé kolem Brežněva, například ministr vnitra Šolokov, nebo dokonce Brežněvův zeď. Smyčka se utahuje. Tajné služby zinscenují řadu sebevražd. Nomenklatura organizuje atentáty na Andropova. Zřítí se jeho letadlo, do kterého náhodou neusedl. Situace se vyhrocuje, ale vítězství se přiklání čím dál více na stranu KGB. Andropov má dostatek kompromitujících materiálů na politbyro, aby si vymohl nástupnictví po Brežněvovi. Proto mu přece také na věčnost pomohl. Andropov ale svou válku s nomenklaturou přehnal a znalcům jejich praktik bylo jasné, že již dlouho vládnout nebude. Přes veškerou opatrnost bude odstraněn nenápadným způsobem. Tou dobou si Andropov začíná uvědomovat, že by mu i organizovaný zločin mohl přerůst přes hlavu jako nomenklatura. Jeho KGB začíná pronikat do prostředí. Prohlubuje se vazba mezi první a třetí větví mafie. Národ se díky zveřejňování všech případů rozkrádání dozvěděl o netušené a nepředstavitelné zlodějně nomenklatury. Posledním zásahem Andropova bylo zatčení tajemníka nejvyššího sovětu SSSR Georgadze. U něhož bylo nalezeno na 2000 kg zlata, 8 kg briliantů, 60 milionů dolarů a obrazy. Celková hodnota konfiskátu činila 5 miliard dolarů. Pomalu končí krátké období, kdy se zemi vládne ze sídla KGB Ljubljanky více než ze samotného Kremlu. O důvod víc, proč změnit vůdce. Andropov mizí a je objeven až mrtev. Kandidát na vůdce je znám již delší dobu. Gorbačov. Obojetník s pověstí Andropovova člověka, který si ale náramně rozumí i s jeho nepřáteli. Člověk znalý záměrů nomenklatury a ochotný je provést. Ta se již bojí o své majetky a nepřeje si nové Andropovy. Jedinou cestou je dezintegrace impéria. Dali lidem náhražku za slušný život a to byla myšlenka komunismu. Ale ta se nerealizovala. A aby si každý myslel, že ano, byla vytvořena komunistická ideologie, která neměla nic společného s Marxem. Tato ideologie byla systém ovládnutí veškerých informací ve společnosti a jejich tvorby tak, aby vše vypadalo, že je budován socialismus. A to nešlo vždy jen o zpracování informací. Často byli zpracováváni i lidé. Byl to způsob podpory mýtu, jehož
součástí bylo i známé. Uvěřil? Dobrá. Neuvěřil? Taky dobře. Sibiř je velká a tam si to s tebou vyřídíme. Je třeba vše zajistit tak, aby se tentokrát nomenklatura nespálila. Je zvoleno kratičké intermezzo a na trůn usedá nemocný Černěnko, poslední vůdce staré éry. Moskva. Málo které město ve světě vyvolává u všech tak podobné pocity a představy. Sídlo zla minulého a současného. Zopakujme si na závěr, z jakých větví se nyní skládá ruská mafie. První je blatný svět, rozvinutý do obludných rozměrů za pomoci KGB, dříve NKVD, OGPU a ČEKA. Druhou větví je cynická nomenklatura, která se nyní zbavuje odpovědnosti za stav země. A třetí větví je samotná KGB.